Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu a dneska opět u vlogu. Přátelé, dneska jako jsem se rozhodla, že pro vás musím natočit vlog, protože tenhle vlog je takový i pro nás, takový vzpomínkový, protože dneska je 22. listopadu, teď se 20, mimochodem, a dneska je našemu synovi Honzíkovi již 21, takže okobere. Takže my to vlastně musíme zvětšit, že? Takže jdeme na to, ano, a vlog začíná. Takže jak vidíte, tady se chilluje. Ano. Tady se chilluje. Anička právě kouká na loňský Vánoce. Že? Ano. A co děláte vy dvě? Ahoj. Ahoj. My hrajeme. Nebo já. Aha, no. Tereska kouká tady na videjka nějaký. Kačenka hraje, co hraješ? Páka XD. Oho, dobrý. Takže a maminka? Ano, a maminka jde vařit. Rozhodla jsem se, že udělám palačinky pro holky. A hlavně pro Honzíka, protože ten miluje. Skvandorsky, takže co bys mi neudělali pro našeho Honzu? Už se těším na ty Vánoce. Za měsíc to je tady, přátelé. Jo, jinak jsem vás chtěla zmínit, že budou letos vlogmasy. Nebo udělám adventní kalendář, udělám vlogmasy. Takže každý den od 1. až do 31. bude každý den vlog. Takže hlavní suroviny, přátelé, mléko, mouka a vajíčka a jdeme na to. Tak právě mi tady vyskočila na telefonu z Facebooku zpráva, že dneska teda Honza slaví ty narozeniny. A kromě Honzy ještě moje nejlepší, jedna z nejlepších kamarádek samozřejmě, Hedvika. Takže Hedviko, všechno nejlepší k tvým narozeninám, ano. A já si vzpomínám, že teda Honza se mi narodil brzo ráno, že? On se narodil okolo 7 hodiny. Takže už byl teďka vlastně na světě, protože teďka už máme půl desátý, ne, půl jedenáctý, dneska jsme stávali strašně pozdě. A tak no, dneska teda můžu takhle zazpomínat na to, jaký to bylo, na ten krásný den, kdy se má vlastně narodit to dítko, ano. Takže tak. Tak to je hajs. Tak to vezičko už jde papat, veď? A je to trošku hajs. Je to horký, ano. Krásná palačinka. Tady dneska sama rozdělila s kořici cukrem, veď? Mhm. Chceš rozpulit? Asi jo. Za chvíli to bude, no. Jo, ta rozečka si dala se šlehačkou, viď? Je to teda práce, to si nic, viď? Co? A to se potřebuje vysoká škola jezení. Tak tu máme Kačenku, dalšího strávníka. Mm-hmm. Viď? A ňaňa. A něčka je po jídle, viď? Ňaňa. Tam to Honzíkále. Ano, Terezka jde popřát Honzíkovi k narozeninám. Tak. Řekni všechno nejlepší. Co po to je? Oh. To je krásný. Was ist das? A toto je, to je housa. To je Honza? Jo. Tak to jsem dopad výborně. Krásný. A on ti dělá vlásky? Jsme na něj pryč? Budeš papát, jo? On si kovat. Palačinkovi. Ale když si tam ještě dávou, tam ještě jsou. Děkuju. Sajk malý. Všechno nejlepší k národní na odkačky. No jdi. To si přečtu. Soukromí. A peňský dorazili. Jsou umělý nebo? Všechno nejlepší k národní, no. No. Ukaž to. O, to je krásný. 5 Eček, viď? Hustý. To je pěkný, no. A ukaž, přečti to. To asi přečtu soukromí pěkně. Kačenko, přečteš to? Gedicht, to znamená básnička. Mm-hmm. Kačinka složila pro tebe. Meine Liebesbrüderlein, für mich wirst du immer kleiner sein. Auch wenn du jetzt größer als ich bist und mehr Zentimeter misst. Mit dir kann ich immer Unsinn machen und vom Herzen lautlos lachen. Zum Geburtstag will ich dir sagen, schön, dass wir uns haben. Dankeschön. Naše omáčka směsová. Máme porci pro
Teresku, pro Anu, to ještě nadáme. Ta rejže je taková nic moc, taková slepina. To byla ta sáčková, co táta koupil. To normálně neděláme. Buďte na petit. Takže přátelé, přípravy vrcholí, ano. Za mnou světlo, tady přede mnou tabule sváteční, herzlichen Glückwunsch, německy to znamená teda srdečné blahopřání a samozřejmě Honzíkovi k narozeninám, že? On trošku zaštěluje fotoaparát, ano. Je mu teda 21 a je to už prostě velký gluk. A jinak 21 oko bere, že? Takže... Takže jako to je šťastný číslo. Ještě ne, táto. Takže jdeme na to. Světýlko už jde. Takže zpíváme. Mnoho štěstí, zdraví. Mnoho štěstí, zdraví. Mnoho štěstí, milý Honzíku. Mnoho štěstí, zdraví. O, jedním dechem, super, takže něco jsem zapřál a ještě jednou všechno, všechno nejlepší. Děkuju. Chybí nám tady samozřejmě Anička, ta spinka, ale místo Aničky tady její panenka, ano. Jakže se jmenuje Kimberly, že? Ona spinká tady, takže tady je s náma. Tady ho máme, toho hráška malýho, ano. Ano. Tady táta, přinesl kudlu. Kdo bude krájet? Kačka, dobrá. Kačenka, hospodyňka. Svíčky, svíčky. Svíčky nekráje. Já si pomoct. Pomoc, Ani, pomoc. Pomoc. Ještě jednou, Honzíku, všechno nejlepší a co ti daří. A zvedneme číše, že? Ahojte, na zdraví. Ahoj. Terý, na zdraví, Kači, Honzo. Ahojte. Na toho našeho synka. Ahojte. Gesundheit. Ahojte. Takže tak. Mnoho štěstí, zdraví, mnoho štěstí, zdraví, mnoho štěstí, milá Kačenko, mnoho štěstí, zdraví. Tady máš dáreček skládku, takový malej. Tak rozbalíš? Je to. Dej to takhle čas. Ale ty můžeš jít dole s Kačkou to rozbalit, když chceš. Můžeš koukat. Můžeš koukat, jo, s Kačkou. Autobus. Harry Potter, víš? Na tušky. O. To je na propaní. To je pro velký holky. Mm-hmm. Ty jsou pro velké holky, dneska má ta paní naloseniny. Ta paní? Dneska má Kačenka svátek. Dneska mají všechny Kačenky svátek. Ta paní naloseniny. Takže všem Kačenkám přejeme hodně štěstí a zdraví. Ano, přátelé, tady to vidíte. Vlastně vy to musíte slepit. Takovou nějakou zvláštní metodou, ano. A je, tady vlastně vidíte, že se to používá jakoby zásobník na tušky a na psací potřeby. Má to i kola, ten autobus, viď? Ano, a kalíšky, tak tam vložíte potom. No, jsem to zvědavá, jestli tam bude přílohou teda i to lepidlo. To by mě zajímalo. Já to chci zkusit. Můžeš to klidně otevřít a podívat se na to, jo? Ty si na to už teším a já si na to teším.
zevnitř. No, krásný. Tam bylo tam. To už je pro velký holky, no, to je pro velký kluky, to jako to není pro malé děti. Tohle jsou oni ty kalíšky. To je velký místo na ty tušky bude, viď? Tohle už jsou takový metalový. No aha, podívej ten podvozek. Takže přátelé, myslím si, že ani to lepidlo nebude zapotřebí, protože v tom letáčku, jak jsem se teďka koukala, tak tam není ani znázorněný. Takže jako nevím, my jsme ještě vlastně nikdy tohleto 3D puce neměli. Ale samozřejmě se mi to teda strašně líbí. A nehledě na to, že Kačenka teďka poslední dobou má ráda toho Harryho Pottera. Ona kouká na ty filmy všechny teďka, veď Kačin. Takže super, ne? Teďka běží. No, akorát to kouká. To no. Jsme udělali radost, víš? Na pátý dítě. Kuliška. Kaši, to jsme se skvěli na ty zjelový. Ježíš Maria, tak je reál. Tak to se dá takové? Jo. To je hustý. A tam se potom navleče. Ale možná i nějaká tyčka bude, vidíš to, aby to drželo. Takhle. Kolo, veď? Ono kouhé. Ještě to je nádherný. A to je spátný světlo, se musí dát někam na světlo. Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu. Dneska opět u vlogu. Už je 9.20, děti jsou ve škole, ve školce. Honza je v práci, my se tady doma. Tady tatínek. Dobrý. Je tatínek, ano, my akorát snídáme, máme tady klasnou snídaní, samozřejmě vajíčka a tak dále a tak dále. A já pro vás po další době zase natočím vlog, už se na to těším, takže jdeme na to, dobrou chuť táto. Já tady super zapomněla ještě sundat tu girlandu, to musíme sklidit, to je za Honzovo tady narozeniny. Super zapomněla to sklidit, protože vždycky tam Honza spí, nebo něco, nebo na to nemám čas. Takže to... Koho oblíkáš? Medvídka, viď? Koukejte se, přátelé. Ten babyborn obleček přesně pasuje na toho medvěda. To už teda Anna to zase sundává. Anna to ještě jenom i oblí, teda sundat dobře, viď? Tady máme spoustu oblečků a uvaž Tereskou, co děláš ty? Tereska má teďka ráda Anabel. Oni se lepší oblíkají, oni jsou měkký, veď? Oni jsou babyborn trošku tvrdší. Zase v létě jsou super, no, do vody a tak. No. Ale takhle v zimě bych řekla, že jsou praktičtější panenky. Když jsou hadrový, taky košilek, veď? Příjemný, veď? A Tereska to perfektně zvládá obléknout, veď ty panenky? A co ten kufr? Ten uklidíme? Nebo tady potřebuješ ho? Ne! Potřebuješ to, veď?